V Dolních Dunajovicích právě probíhají hody a my už čekáme na příchod krojované chasy. Máme tady krojované hody, samozřejmě je to svátek pro celou obec, takže klasicky ráno jsme měli dopolední mši v kostele, v ráno 8 hodin, potom jsme šli zvat vlastně celou obec, no, respektive půlku, na hody a odpoledne potom průvod pro stárky a teď teda pokračuje odpolední zábava. V Dolních Dunajovicích mají sice hody velikou tradici, většina mladých má však jiné zájmy než chodit v kroji, místní chasa je proto menší. Jak se k folkloru dostal hlavní stárek? Kamarád mě požádal, jestli bych nechtěl jít za sklepníka, jsem řekl, že jo, no a pak za stárka, ale to za prvního, no. A co vás třeba drží u toho? Proč to jako furt takhle dál děláte? Já už jsem to měla teda od malička, když jsem tady chodila do Dunajku, kam chodí vlastně děti krojované, a od té doby už mě to tak nějak chytlo, že letos to teda po třetí. Dobře, tak jdete po třetí a plánujete dál pokračovat? No, každý rok si vždycky říkám, že to je náročné, že už ne, ale pak to člověka omrzí po dvou týdnech, řekne si, nakonec to vlastně za tu dřinu stálo a stejně nakonec většinou se další rok zase jde, takže. To rád slyším. Dobře, a co je taková věc, co vás u toho drží? Já nevím, jakoby ten týden předtím je náročný, opravdu do lesa, všecko, postavit tu maju, seškrábat, dočistit, ale potom asi ten svátek tady, že je to opravdu jako největší svátek v obci, tak... Proč do toho nejít? Letos je maličká změna v tom, že kompletní celé hody si dělají starci sami, včetně zábavy. Vždycky jsme spolupracovali s nějakou organizací, jestli to byli fotbalisti, to letos jsme chtěli udělat po svojem všechno sami, takže si myslím, že zatím se nám to povedlo, zatím všechno funguje, uvidíme, jak to bude. Pohody probíhají dva dny, takže jak to bude pokračovat v dalších dvou dnech. Celkově tenhle rok byl pro nás, kdybych řekl, nejtěžší v tom, že jsme nevěděli, do čeho přesně jdeme. Měli jsme nějakou představu, ale všechno je pro nás nové, i když jsme pořádali nějaké plesy a vínky, ale takhle velkou akci jako ty hody máme poprvé, takže to byla asi největší zkušenost nebo je. A jinak si myslím, že to probíhá celkem v pořádku. Jak to, že nemáte kroj? Protože už jsem v kroji dochodil a teď se bavím tím, že vlastně organizuji tady ty hody. Takže to ve vás nějakým způsobem zůstalo prostě? Pořád to ve mně je, trošku mě to mrzí, ale na druhou stranu chci, aby ty hody byly, aby byly zachovány ty tradice, takže jsem se obětoval, ale zase tak velká oběť to nebyla. Jmenuji se Michaela Švandová a jsem v Dolních Dunajovicích a jsem v kroji, protože tady mám bratrance. Chodím proto, protože mě to baví hodně. A teda baví mě tanec. Chasa z Dolních Dunajovic sice nemá moc členů a musí si půjčovat přes polní. Přesto se však nevzdávají a v hodech pokračují dokonce i samostatně, bez pomoci ostatních spolků. U obyvatel má folklor totiž oblibu a na hody vždy přijde spousta lidí. Muzyko! Aj!